Ahoj, od mikrofonu vás zdraví Ondřej Bělíček. Po měsíci se společně s Ondřejem Crhákem a Eliškou Farovou vracíme k natáčení dalšího dílu našeho podcastu o historii s názvem Dějiny bez konce. Ahoj Ondřej a Eliško, řekněte nám, jak jste se měli za ten měsíc. Ahoj, já jsem se asi měla dobře, já jsem jako pedagog šťastně ukončila školní rok, takže teď pobírám zaslouženou dovolenou a asi dobrý. Co Ondra? Ahoj, no já jsem jako vlastně taky dobře, ale jako teď asi všichni studenti pochopí, snažím se psát dizertaci, takže jako úplně to taky dobrý není. A kdy musíš odevzdat? Hele, já vlastně nemám jako nějaký pevný termín, ale kvůli nějakým jako dalším projektům jako bych to měl stihnout jako do května příštího roku. Jo, tak to máš. Ale jako, že každý to chce mít z krku co nejdřív už. A s muzeem teďka nic neřešíte? Teďka ne, nebo máme na plánu na podzim konferenci o ženách cestovatelkách. Yes, na to se těším. Takže tohle jsme teďka řešili a rovnou jsme začali řešit, jestli jako nepustíme další rok zase konferenci o českých krajanech v zahraničí, to jsme měli už před rokem, takže po 2 letech, a on to nebude jako o našich krajanech, ale o evropské migraci ven jako z Evropy, tak asi se do toho pustíme, že bychom pustili ven call a dali nějaký termín, kdy to bude. Věřím, že ty ženy cestovatelky budou zajímavé. Já jsem byl na debatě o Idě Pfeifferové v Náprstkovém muzeu a bylo to skvělý, hrozně zajímavý. Já si pamatuju, že to už je díl, ale v Náprstkovém muzeu byla i nějaká už výstava vlastně k ženám. Bylo, jak se to jmenovalo, Vlastním hlasem. Ano, přesně tak. To bylo tak. Vlastně o emancipaci, bylo to dohromady s historickým muzeem NM. A to už je, no to bylo zrovna, když já jsem nastupoval do muzea, no, takže to je nějakých 500 let. To byl můj prvák, my jsme tam byli v rámci tehdy předmětu duchovní a materiální kultura, tak jsme se tam byli právě podívat. Tak určitě co vyjde, tak z té konference vyjde kniha, ještě nevím, jak ten sborník teda pojmem, že asi udělám nějaký vybraný příspěvky, takže pokud se někdo na konferenci nedostane, tak určitě si pak bude moct nějak ty příspěvky k tomuhle tématu přečíst. A chápu to dobře, že ta konference je přístupná veřejnosti? Je přístupná veřejnosti, je tam ta jako poplatek, ale samozřejmě pro studenty a tak dále je to zdarma, dá se prostě tam zarezervovat místo dopředu přes webový formulář. A je to jednodenní? No, uvidíme, kolik se sejde příspěvků. My jsme počítali s tím, že to bude jednodenní, ale už teď jako máme asi 15 dobrých, takže možná to vyjde i na 2 dny. No. A říkal jsi už i kdy to bude? Já jsem přeslechl. Neříkal, 16. až 17. 10. 24. OK, tak já se tam určitě půjdu podívat a možná i natočíme nějaký díl o ženách cestovatelkách. Právě ty, jak jsi říkal, že jsi byl u nás na té debatě k Idě Pfeiffer, že? Tak Veronika Faktorová, která vlastně s tou Idou Pfeiffer zabývá a stojí taky za tou konferencí s náma, tak bude mít o tomhle pořad na Českém rozhlasu. Nice. Jo, že rozhlas to hodně zaujalo. A možná jako zkusíme třeba i oslovit Dějiny a současnost, že bychom udělali tematický číslo ďasu, ale myslím si, že kdybychom si ji třeba chtěli pozvat na rozhovor nebo tak, takže bude ráda, no. A že to téma jako bude aspoň tak takhle už zveme paní Faktorovou do našeho podcastu. Těším, že můžeme se s ní potkat, můžeme se s ní potkat po té konferenci, že jo. No já jsem měl červen extrémně hektický, protože jsme vydávali 2 překladové knížky. Jedna je od Nika Srnička a Helen Hester, Až skončí práce, o dějinách domácnosti a boje za volný čas. To bylo takový poklidný, v pohodě, Nik Srníček jsem přijel, konalo se uváděčka ve Vile Štvanici a bylo to hezký hrozně. A potom jsme vydali knížku izraelského historika Ilana Papého s názvem Etnické čištění Palestiny a to už bylo trošku náročnější. Trošku rozněvali veřejný prostor, co? Vyvolalo to spoustu rozruchu a i přes velkou snahu některých lidí zrušit konání debaty s autorem knihy tady v Praze. Nakonec všechno proběhlo a bylo to vlastně hrozně příjemný, uvolněný, přišlo tam strašně moc lidí. Ta debata trvala asi 1,5 hodiny. Doporučuji se pak poslechnout audiozáznam nebo videozáznam, který bude brzy na našem YouTube. A Ilan Pape tady strávil 3 dny, ještě byl vlastně na Filozofické fakultě, kde se konala taková 4hodinová debata.
s ním, myslím, že tam byl Matěj Spurný a Pavel Barša ještě. A tam jsem nebyl, takže nevím, jak to probíhalo. Ty jsi tam náhodou nebyl? Já jsem tam nebyl. Nebo Eliška? Já jsem tam taky nebyla, ale co se teda ke mně dostalo, tak to taky probíhalo docela v poklidu. Vím, že padly nějaké stížnosti na nějakou jako nevyrovnanost debaty, ale hádám, že to prostě bylo dáno jako strukturou toho publika, no, že asi odpůrci Papého nešli na přednášku s Papem, takže samozřejmě se tam diskutovalo tak, jak se to diskutovalo. Ale co jsem tak slyšela, tak vzhledem k tomu, jaký ohledně toho byly, jak to říct, vlny, ano, to je to ideální slovo, takže to vlastně proběhlo v poklidu. Naopak mi pak přišlo tak jako trošku komický. Pár dní na to, co proběhla tahleta debata, tak na Fieldě měla konferenci Asociace pro izraelská studia a byly teda kolem toho taky pěkný jako štráchy, kdy vlastně studenti se ani pořádně nedostali do Fieldy, takže si říkám, že když už tě jako něco pořádat na veřejném baráku, že je asi jasný, že tam proběhne veřejnost. A teda já bych asi vytkla, nevím, jestli nutně přímo filozofické fakultě, každopádně organizátorům, že na baráku, kde se stalo, co se stalo, není úplně dobrý, pak ten barák znova obvázat červenou pásku a ke vchodu tam dát policajty, no. Ale to byla, myslím, to ani nebyli policajti, ne? To byla agentura nějaká bezpečnosti. Ne, byla tam agentura, že? Ale byli tam i policajti a mně to přišlo teda taky bizární, nehledě na to, že si myslím, že třeba ten Pape byl mnohem jako rizikovější událost, než jakoby schůze Asociace izraelských studií. Samozřejmě klidně, ať se to na té Fieldě koná, ale asi trošku za jiných podmínek. No, ten kontext s tím byl dobrý, ten kontrast, jako no. Já jsem šel jenom okolo právě, jak jsem se hrozně divil, co tam děje. Já jsem právě chtěla jít na Fieldu a nedostala jsem se. I když měli studenty pouštět na studentskou kartičku, tak mě otočili a poslali mě zpátky. Asi jsem vypadala podezřele. Ale jako bylo zajímavý se potkat osobně s Ilánem Papé, po tom všem, co jako o něm všichni jeho hejtři psali, tak pak najednou před vás přijde takový hodný, milý dědeček, který vám historik, že jo, podepíše knížku úplně bez problémů a sází prostě z jedničky odpovědi na jakékoliv otázky. A zároveň tam i zmiňoval vlastně v té debatě, co si pamatuju, já jsem to teda slyšel tak zpovzdálí, protože jsem tam prodával knížky a prodával se jich tam strašná spousta, ale zmiňoval, byla tam vlastně otázka na titul té knížky Etnické čištění Palestiny, což podle mě právě vyvolává ty vášně, ten samotný ten titul. To si všímám, i když nesu knížku třeba do knihkupectví, tak někdo řekne, jo, super, že jsou rádi, že to vyšlo, a někdo se to úplně lekne a nechce to dávat ani do výlohy pomalu. Ale on vlastně na to reagoval tím, že i vlastně publisher One World po něm, nebo nevím, jestli po něm chtěl, ale bavil se s ním o tom, jestli nechce změnit ten titul, jako na nějaký umírněnější, prostě na nějaký umírněnější podoby. A on to obhajoval tím, že to nejde, protože ta knížka je o tom. To je prostě o etnickém čištění Palestiny a to je gro vlastně a hlavní argument vůbec té knížky. Takže jako nečekal, že prostě historická monografie jako zbudí takovýhle vášně. Je to jako tak, no. Kdy taková knížka zbudila vášně? Já si pamatuju možná Michala Pullmana. Asi jo, co je to normalizace nebo konec experimentu, no. Jako spíš ten konec experimentu, to už taky hrozně dávno, jo. Jako myslím, že mu půlka lidí ani nerozumí, protože já mám pocit, že třeba já samotná jsem tomu titulu začala rozumět až někdy na konci magistra historie. No jasně. No, myslíš, který teďka? Konec experimentu. Tak, že co je to normalizace, jsou spíš ty sebraný eseje, že jo. A to je dobrý. Jo, to je jako dobrá kniha, ale tak to je zase daný, že jo, tím, že tady to budí vážně cokoliv, co člověk napíše o minulém režimu trošku jinak, jo. Nemusí to být Michal Pullman, že jo. Vlastně stačí se k tomu té minulosti komunistický postavit trošku jiným způsobem a už jsou tady ty vlny, nebo možná požár spíš dokonce. No, ale každopádně obě knihy vřele doporučuji a můžete si je pořídit na našem e-shopu. A zároveň bych chtěl ještě poděkovat našim posluchačům za jejich reakce na náš první díl. Byl jsem fakt velice mile překvapený z toho, kolik lidí mi psalo vlastně nadšené reakce i podnětnou kritiku.
A taky mě překvapilo, kolik lidí si to vůbec pustilo, ten díl, to mě... Ty nás podceňuješ normálně. Jako prostě. Mě to fascinovalo, ale jsem fakt rád, že se vám ten první díl tolik líbil a bereme to taky jako závazek do dalších dílů, aby ta kvalita se nějak udržovala. Ale zároveň bych vám ještě připomněl, že tento podcast můžeme dělat pouze díky podpoře našich čtenářů. Aktuálně máme s Alarmem venku novou crowdfundingovou kampaň s názvem Bez vás to nepůjde a je to přesně tak, jak ten název naznačuje. Bez vaší podpory by Alarm nemohl existovat. Všem, kteří Alarm finančně podporují, děkujeme. Média, která nevlastní žádný miliardář, která jsou financována svými čtenáři a zůstávají dostupná všem bez paywallu, jsou možná, byť bohužel v současné době tvoří naprostou výjimku taková média. Ale je mi ctí, že Alarm je toho součástí. Hlavním tématem dnešního dílu jsme se rozhodli věnovat romskému holokaustu. Můžete se těšit na rozhovor s romistkou a doktorantkou historie Renatou Berkiovou, ale ještě předtím se nejdřív podíváme na tipy a novinky. Co jste si pro nás připravili? Ten první tip, to není dokument, to je seriál, který se česky jmenuje Po atentátu, v angličtině se jmenuje Manhunt a týká se to vlastně atentátu na Lincolna a je to z pohledu toho Bootha a ministra Statna, že to byl ministr války Lincolnův a že ono to jako je o tom, že jim toho Bootha jako hledají, že ono chce dopadnout a tak to je taková jako thrillerovní část toho, ale pak je část konspirační, protože okolo vraždy toho Lincolna existuje několik konspiračních teorií, ale jako konspiračních teorií v tom smyslu, že to celé bylo jako prodloužená ruka konfederační tajné služby, jo, že vlastně ta vražda byla prostě, ten atentát jako byl fakt jako válečný projev, jako akt, jako v tom. Já jsem to pak jako dohledával na to několik jako knih, jo, nějaký i odborný studie. Mně byly nějaký plány třeba Lincolna unést. Jo, jakože, a nejenom jeho, což je zajímavý, to tam taky jako občas jako padne. Ale co tam se mně líbilo hodně, jako jasně pořád je to seriál, jsou tam nějaký přehnaný momenty, takže možná do mě jako poslouchat a ten seriál viděl, tak řekne, jo, tam jsou prostě nějaký úlety, což jako pravda je, jako, ale vždycky to je jenom seriál, ale že to vlastně jako ukazuje to, že jo, trošku jako vysvětluje, proč se ty státy sice s tím zrušením otroctvím jako nezměnily ve vztahu k té afroamerické populaci, že jo, proč tam byla segregace potom, jo, která se zrušila až ve 20. letech, že tam bylo prostě dlouhý trvání těch nějakých jižanských elit, který by rostly i do toho severu. Jo, tam jako vyloženě padají jako slova, jako, že to je hrozně zjednodušený, že ty Jižani říkají, no my jsme se prohráli válku, ale stejně tady jsme a v podstatě jsme ji vyhráli, protože ovládáme, že tu Ameriku. Jo. Tak to je docela jako zajímavý. Kromě toho, po atentátu, tak když jsme u holokaustu, tak na jedné nejmenované streamovací službě, aby jsme nedělali reklamu, že jo, je v podstatě dokument Obyčejní muži, že jo? No. Ordinary Man, což vlastně podle stejnomenné knížky Browninga o příslušnících policejního praporu v Hamburku. No, já jsem na to narazil náhodou. Jo, tak to je dobrý. Kde vlastně, že oni ukazují ten jejich zážitek vlastně s tím holokaustem na té východní frontě, že oni se pohybovali jsem v Polsku a pak v Bělorusku, mám takový pocit, já už to nepamatuju, tu knihu jsem četl před několika lety, ale že pro někoho, kdo by si to nechtěl číst, tak si myslím, že pustit si tady ten dokument by mohlo být dost jako zajímavý. On tak ukazuje taky dost, jak to říct, no, tu zrůdností nacistické mašinérie, protože že oni ty chlapi, že z toho byli úplně v háji, že oni nebyli nacisti, oni to byli prostě policajti, který oni poslali jako v tom a pak je poslali prostě vraždit, že jo. No, jasně, no. A byli z toho jako dost jako tam, jako evidentně si myslím si, že některý z nich se odnesli slušný PTSD a tak a úplně i jako jim to změnilo náhled na tu válku, no. Protože Browning tu knížku psal podle policejních protokolů, myslím, poválečných a i nějakých dokumentů, které se týkaly operací jako ty jejich jednotky nebo toho praporu.
tak je to taková zajímavá kombinace a myslím si, že ten filmový dokument je pro někoho takový dobrý kompromis, kdo si nechce číst, no. A já mám vlastně 2 takový typy. Jeden je knižní typ, všichni máme, si myslím, rádi knižní typy, a druhý typ bude spíš tak k tomu, co se v historické obci momentálně děje. Tak já začnu tím veselějším, tím knižním typem. V zimě, vlastně letos v zimě vyšla kniha od novinářky a feministky Sylvie Lauder V pasti pohlaví. Je to vlastně knížka, která se věnuje ženské emancipaci, vstažené hodně jako k tomu českému prostředí. Má to ukotvený v nějakém jako, autorka to má vlastně ukotvené v rámci nějakého historického backgroundu, vychází například z Denisy Nečasové, což si myslím, že je asi taková královna historie genderu tady u nás, ale vychází třeba i z Hany Havelkové, která je spoluautorkou hodně zajímavé knížky Vyvlastněný hlas, ale zároveň vychází i z nějakých jako současných událostí, které se týkají vlastně té ženské emancipace, rozebírá tam kauzu mýtů, ale taky i třeba postavení ženy jako matky ve společnosti, nebo celkově to vztahuje i k politice, proč třeba tam ženy tolik nepůsobí, nebo naopak s čím se musí vlastně potýkat ve chvíli, kdy vystoupí do toho veřejného prostoru. Věnuje se tam za mě i hodně důležité tématice sexuálního násilí na ženách. Takže vřele tuhletu knížku doporučuje, opravdu za mě hodně dobrá. Já to teda hodně oceňuji i jako historička, protože opravdu byť vlastně Sylvia Lauder je novinářka, tak si dala docela práci s práci jako se statistikama, ale i právě s nějakým jako historickým podkladem, což je za mě super. Já myslím, že občas se novinářům jako povede napsat vlastně knížku pro historika líp jak nějaký historik nebo historička, což a já z toho mám teda vždycky takovou jako dětskou radost. Tak to je teda takový můj tip. Tak novináři umí psát. Že? Takové se na rozdíl od historiků, že jo? A tady je super, že ono to má vlastně tak jako esejistický charakter, takže ta knížka hezky jako plyne, je rozdělená do různých jako tématických částí, které se právě věnují nějakému tomu problému té ženské emancipace, ať už je to přesně rodina, práce, to sexuální násilí. Tak a můj druhý takový postřeh, a schválně mě zajímá, co si o tom myslíte, tak je, že historickou obcí teď tak trošku otřáslo to, že by při úřadu vlády měla vzniknout takzvaná Rada vlády pro paměťovou agendu. Vlastně pořád asi ještě nikdo neví, co to má být a co to má dělat, ale víceméně nějaká idea je, že by to mělo sdružovat paměťové instituce, a když by teda definovali, co to ty paměťové instituce přesně jsou. A cílem té Rady vlády pro paměťovou agendu by mělo být jako určovat, co si zaslouží v rámci historického bádání pozornost a které instituce by se měly rozdělit peníze. Takže vlastně je to takový ústr 2. Neboť zjistili, že s ústrem to moc nevychází, tak si tady založíme další jako úřad nebo strukturálně rozděluje peníze, že jo, na prohraný soudní spory, že jo. No, takže nevím, co si o tom třeba myslíte, vy podle mě je to teda spíš takový jako tunel. No, jako tunel a možná jako vlhký jako sen nějakých konzervativních politiků, který by to chtěli dělat stejně jako v Polsku a Maďarsku. Přesně tak. A ta tendence je stejná i v Ústru, že jo? No, jít jako tímhle směrem. Mít jednu prostě historickou pravdu a dobře, tak nás jako nebudou, že jo, třeba rušit nebo zavírat, ale budou nás vydírat penězma jako historiky, že jo. Jako... Kdyby tam jako měli sedět v té radě jenom ty historici, ale ono se to přesně má zaplnit různýma jako akademikama, politikama, osobnostma. Oni to nazývají Rada starších. Rada starších, ano, přesně tak. Je to takový... Ale jako, já nechci být jako ageista, jo, ale jako sorry, ale já si úplně nemyslím, že by starší jako generace českých historiků nebo velká část české generace jako na tohle měla kompetence. Jako protože když se to řešíme, že furt neustále prostě ty naše generační jako spory, že my se díváme jinak jako na koncepty nějaký metodologický a takhle, jo, a ta starší generace to nechce ani pochopit, tak nás radši prostě všichni jako hodí, no já nechci říkat, že všichni, jo, ale každý z vás na té fakultě nějak jako
jako zažil nejenom u nás, jo. Ale jako, že od nás jako hodí pak do pytle, že když tak já nevím, dělám globální dějiny, gender a takhle, jak jsem marxista, že jo. A to jako prostě úplně nevím, aby bylo super, aby lidi s tím mindsetem prostě rozdělovali peníze paměťovým institucím, jo. Jako uvidíme, co z toho nakonec vznikne, jo. Já jsem to chápal, že to je jenom nějaký návrh zatím, o kterém se bude debatovat. Já mám pocit, že přesně, že teď se s ním jako debatuje, že se to předložilo nějakým institucím, které se k tomu mají vyjádřit, tak uvidíme, jestli to vznikne nebo nevznikne. Já upřímně třeba doufám, že ne. Sama. ale ne, jo, jako já myslím, ale že... jestli to vznikne, tak jsem zvědavá, kolik v té radě bude sedět žen. No, podle mě žádná, jako, možná jedna, ale jako podle mě oni sami neví, jako z těch informací, co tečou ven, zatím, že i do tisku, tak my nevíme, co oni vlastně tam bude, jako co s tím. Možná to je taky jako ze strany lidí jako Žáček, prostě jsou to třeba nějaký předvolební tahy, jo, jako že budou krajský volby, senátní volby, jo. Jako to naláká tohle. No, tak určitě nějaký ty elity bych čekal, jo. Že se to bude, nebo jako bych čekal, že jako lidi, co třeba volí Žáčka. jo, třeba ne, nevím. Jako, že třeba něco ne. dělá, jo. Něco dělá. Tak ono to je zase na druhou stranu, to je věc, kterou se dá velice snadno vyplnit veřejný prostor, že jo? Když se vytvoří tady ta rada a pak přijde nějaký revizionista, že jo, a on ho může smést, že jo, tak... A jak ho jako může smést? No to je právě otázka, že no, nedej mu peníze, já nevím, no. To je prostě další věc, že mi přijde, že jako celý Západ už si nějakou jako debatu k revizionistům odbyl někdy před 20 lety a tady pořád je nad tím vlastně takový povyk. Tam musí řešit postrevizionismus. Jako, tak tady ta debata vlastně poprvé tady přišla právě s Pullmanem. No, přesně tak. Ale hlavně, že jo, to je prostě strašně blbě používaný termín, že z hlediska, já nevím, jestli, že oni to dělají schválně, nebo tomu fakt přesně jako... používají, ani nevědí, kdo to revizionista je. Protože, že třeba oni můžou být, že oni zase můžou být z našeho pohledu revizionisti třeba, že třeba, jo, to je prostě absolutně nepochopení těch pojmů, jo, v té historiografii a i v politice, jo, i v té politické rovině, jo, tak se to, podle mě se to stal takový instantní prostě termín jako neomarxismus, tak jsi prostě revizionista, neomarxista, prostě jo, zelený komunista, nemá nevím co ještě všechno, tak to takhle jako používají, no, že jo. Je to zároveň jakoby základ té historické práce, ne? Že no jasně, že se neustále prostě zavedené narrativy. Přesně tak, jako neustále se podrobou věci kritice, revidujou se, buď zůstanou nebo mění, jo, jako na základě nových poznatků. Já nechápu, protože to handlivý vlastně jako výraz. No to je jenom tady na západě, když řekneš, že jsi revizionista, že jsi zaspal dobu, no jo. Prostě jako to už to žádno neděláme, prosím tě. To už tady neříkáme. Cože, proč jsi zasekl v 60. letech 20. století? Ale stejný problém mají přesně i ty jako genderová studia, no, to je něco, co už na západě existuje jako x dekád a u nás je to vlastně pořád vnímáno jako nějaký problém, že to vůbec vzniká. Že to je nějaký, že handlivý slovo, že gender studies jsou prostě feministická úderka, že jo. Jako. Pak jsou vždycky hrozně překvapený, že narazí na chlapa, který dělá gender studies třeba. Protože že gender nejsou jenom ty ženy, že jo. Jako, což je prostě hrozně jako vtipný, že jak to vždycky se to strhne do té debaty, a to je prostě feminismus a vy chcete kvóty a tady tamhle to ty koukáš, že prostě říkají to třeba nikomu, kdo dělá. Ale přitom jsme teď tady zmiňoval toho Browninga a to vlastně se tam taky věnuje, že jo, genderu, maskulinitě teda konkrétně, ne tomu feminismu. Takže vlastně i práce, která se věnuje jako vojákům, tak může mít nějaký své jako genderové aspekty a jsou tam důležitý. Nebo to může být taky revizionismus třeba, že jo. Tak. To prostě, no jo, jakože, že to je budeme si dělat čárky, kolikrát řeknu revizionismus během toho. No jasně, no, to je asi jak, to už bychom zaběhli mimo historii, že jo, jako jak je tady hodně prostě ta veřejná debata, i hlavně díky prostě politikům a některým veřejnou osobnostím jako pojmově a obsahově pokřivená. Jo, a tohle to je asi možná jeden z těch projevů čistě jenom jako toho, že si udělají jako radu, která bude bojovat proti revizionistům. Nevím, no, ústra si nestačí. Možná na ústru jsou taky revizionisti. Že na ústru jsou úplně neschopný. To se to spíš rozpadá. Ale vlastně my si teď tím můžeme udělat jako reklamu, že my máme jako velký revizionistický projekt, že jo, tady v Alarmu. Myslíš, že rozpad antifašistického koncenzu? My jsme to zjednodušili, že jo, na rozpad poválečného antifašismu. Jo. Oslovili jsme několik historiček a historiků a chceme se trošku pověnovat tomu, jak se nám právě
právě rozpadlo, že jo, to nahlížení jako na ten far right sektor, jakože je špatný, že jo, tak teďka se tak jako bagatelizuje a přijímá se to, že jo, normalizuje. No, že jo, viděli jsme to v evropských volbách, vidíme to v těch politických kruzích, v té veřejnosti, že jo, pomalu, teď je tady větší strašák francouzská levice, napravovodní, že jo. Hlavně neříkej soudruzi, jo, Ondřej? Kamarádi, ne, to nejsou soudruzi, kamarádi, to je tak, no ale tak na to já se na ten projekt docela těším, až to bude chodit ven, že jo. Teďka... Startujeme to my dva, že jo, textem, a potom bude následovat text Jaromíra Mrňky, který se bude věnovat vlastně vzpomínání na druhou světovou válku u nás. A potom tam budeme mít vlastně zástupce všech zemí evropských, myslím, že většiny, ne všech. Postažili jsme se. Jo. Ale určitě tam bude sousedi, Slovensko, Rakousko, Polsko, Maďarsko, Francie, Itálie. Máme kolegu na Ukrajinu. Že? Ukrajina, Rusko a jo, Balkán. Balkán taky, no. Jo, to bude velký revizionistický projekt, dělám si čárku tady. Co máš pro nás, Ondro? Já jsem si zvolil tématický typ. Mám tady několik knížek, které se týkají nějakým způsobem romské historie. Předně bych zmínil knihu Jiřího Smlsala Holokaust a majetková perzekuce Romů v protektorátu Čechy a Morava, která vyšla na Ústru, který jsme teď tady pomluvili, ale tahle knížka vyšla tady, což mě překvapilo. Asi to je nějaký starší projekt, který Jirka zpracovávala, tohle jeho výstup. A je to ale vynikající knížka, musím říct, přibližuje průběh rasové perzekuce Romů a Sintů na našem území za druhé světové války. Zabývá se fungováním protektorátních koncentračních táborů a hromadnými transporty Romů do vyhlazovacího tábora Auschwitz-Birkenau. Co je na knize vlastně přelomové, je to, že zkoumá dosud málo probádané téma majetkové perzekuce Romů a přináší četné doklady o konfiskacích romského majetku. Vedle přímého zabavování majetku obětí se zaměřuje také na téma korupce, uplácení a vydírání Romů protektorátními policisty. Kniha vychází jak ze vzpomínek pamětníků, tak z archivních pramenů nacistických bezpečnostních složek a poválečných retribučních procesů. Taky se tam zmiňuje vlastně téma odškodnění Romů po válce, ke kterému vlastně nedošlo, abych to shrnul. A k tématu bych taky ještě doporučil rok starou knížku, ale vynikající, od historika Pavla Balouna s názvem Metla našeho venkova, která se věnuje kriminalizaci a perzekuci Romů první republiky až po prvotní fázi protektorátu. A ještě k tomu bych doplnil jednu čerstvou novinku, která vyjde teďka na konci července v nakladatelství Akademie. Vyjde český překlad knihy od britské historičky Cely Donertové s názvem Práva Romů, boj za občanství v poválečném Československu, která vyšla originálu v roce 2017, takže to máme po 7 letech, vyšel překlad. A Celia Donertová čerpá z rozsáhlého výzkumu v českých i slovenských archivech a také ze sociologických, etnografických a historických prací. Prostřednictvím sociální a politické historie Romů v Československu nabízí nový výklad dějin lidských práv, zdůrazňuje vliv socialistických režimů na konstruování občanství. Myslím, že to je opět knížka, které se ještě budeme tady věnovat. Mohli bychom se spojit s autorkou a udělat s ní rozhovor. Já si myslím, že to by bylo hodně zajímavý. Mě teda právě ale strašně překvapilo, že ten překlad vychází až takhle jako pozdě, že to jde vlastně vidět ta priorita, kterou to téma evidentně jako má, nebo vlastně nemá, protože za mě je to jako skvělá kniha, obsáhlá, hodně jako podrobná, jde tam vidět velká jako práce té autorky, ale přesto se toho překladu dočkala až takhle jako pozdě. A taky je zajímavý, jak my jsme si tady už Eliškou pročítali tu knížku, jsme si tady říkali před natáčením, že vlastně to v mnoha ohledech taková odvážná knížka s odvážnými tvrzeními a že to je taková vlastně takový pravidlo, když nějaký zahraniční... Řekni to slovo. Neřeknu, to je na tebe. To nebudu říkat jenom já. Když nějaká zahraniční historička se věnuje českým dějinám. Jo, tak to vždycky budí vášně, že jo? A podobně, já jsem s ní měla podobný jako
pocit jako historičky tady Zahry, která se věnovala taky otázce vlastně jako národnostní, ale ve vztahu jako české a německé děti. Jo. A taky vlastně některé její teze byly velmi, velmi jako odvážný. A myslím si, že jako těžko bychom asi hledali takovouhle knížku od třeba jako českého autora nebo autorky. Jo. Že většinou ty cizinci si s těma jako národnostníma věcma moc nemažou a napíšou to ne tak, jak to je, ale napíšou to prostě asi víc bez obalu, než by to udělal jako právě historik v tom českém prostředí. Bez strachu, jakože se nebojí toho, že tady budou diskreditováni. My jsme na ty své dějiny prostě moc hodný, že jo. Taky ze strachu asi, jo, to je pravda. A tak ono takových knih, že jo, těch zahraničních, že jo, je víc, jako Československu, že jo, třeba, že jo, historička Mary Haim, si pokud pamatuje, že jo, to vyšlo i překladem, že jo, to Československo stát, který neuspěl, že jo, je jako dost jako kritický, že jo. Tady to taky zbudilo vášně, samozřejmě. Jo. A mně ještě na té knižce Práva Romů přišlo právě jako zajímavý, že ta autorka, občas máme jako potřebu ty zločiny holokaustu právě stotožňovat jenom jako s těmi Němci, no, jasně, ale ona právě psala, že ty tábory, ty koncentrační tábory pro ty Romy vlastně vedly ale Češi často, takže to vlastně páchali Češi to násilí, který se tam dělo, což mi přišlo, že taky je takový, ne, že by tohle nenapsal český historik nebo historička, ale je podle mě jakoby důležitý o tomhle taky mluvit ve vztahu k tomu, jak my k Romům přistupujeme vlastně jako dnes. Že je tady nějaká historie jako toho násilí, jako páchání násilí na romském obyvatelstvu a že to není otázka třeba jenom jako 90. let, kdy to bylo fakt jako ostrý. No ale ono jako přesně s tím, jak říkala Eliška, tak vlastně tohle téma, když jako už půjdeme rovnou k tomu romskému holokaustu, že jo, tak přesně u nás, že jo, když to vidíme ve veřejném prostoru, tak jako, že máme ten den, že jo, památnej jako romského holokaustu, který je ale navázaný na Auschwitz. A pořád mluvíme jako holokaust, že to patří jako, že jo, a to dělají ty Němci, jo, maximálně teda přiznáme, že to dělal i nikdo jiný, jo, ale jako ta česká role, ten český podíl na tomhle je tak jako přehlížený, opomíjený, nebo když se řekne, že tak rozbudí velký emoce. Je to vidět, že v souvislosti s letama u Písku, jo, když prostě takový to handrkování, že byl to koncentrační tábor, pracovní tábor, jako komon, jako ani jedna... Myslím, že bylo to utrpení, který se tam vlastně jako uskutečňovalo. Jo, jako tak prostě, že Češi by neudělali koncentrák, že jo, prostě, jo, že to mi jako přijde, jako, že asi na tomhle tématu z hlediska toho společenského stavu k někoho to hlavní. Jo, že... No a to je právě jako to hustý, co mě tam zarazilo a já jsem to třeba osobně nevěděla, že když pak vlastně se ty Romové vraceli z těch koncentračních táborů a teď vlastně byli takový bezprizorní, nebylo úplně jako právně ukotvení, když to řeknu vošklově, co s nima, tak právě existovaly nápady, o kterých se reálně diskutovalo, zřídit nějaké jako tábory, kam by se ty Romové znova internovali, což mi přijde úplně jako strašný. Ono vlastně i lidi, kteří iniciovali tu perzekuci ještě za první republiky a během protektorátu, tak zůstávali na svých pozicích, že jo? A ti Romové, co se vraceli z těch táborů, tak je zase potkávali. To je skvělý. A nikdo vlastně za to nebyl ani potrestán. Jediný, kdo byl potrestán za romský holokaust, byl paradoxně Rom. Ano. To mě taky docela jako jeho zarazilo. Jeho rodina vlastně zahynula v Osvětimi. Ale na základě nějakých svědectví, že ho tam někteří Romové vyzdvihovali, jako že se podílel na nějakých prostě vraždách a podobně. Tak... No, že to byl třeba jako kápo někde. No přesně. To už je pak to vlastně otázka násilí mezi vězni jako těch koncentračních táborů. Ale naopak právě ty vedoucí v obou těch táborů, i Hodonína u Konštátu, i Lety u Písku vlastně vyvázly s mnohem nižšími tresty, než právě tady ten vlastně Rom. Jako docela v pohodě, že jako dopadly jako pro ně. Mě by zajímalo, jestli já jsem to nestihl, ale pro srovnání, že holokaust vlastně Romů v Čechách, teda dívali jste se, jak to třeba se reflektuje v jiných zemích?
Jestli třeba Francie, Německo. Já jsem tohle řešil s Renatou Berkyovou, jsem si na to ptal a říkala, že vlastně v Německu se tohle řešilo, že jo? Tak v Německu je v Berlíně dokonce památník. No. Už nějak, myslím, že taky to trvalo chvíli, nějak v 80. letech a myslím, že tam došlo i k nějakému odškodnění, což u nás vlastně pořád ještě jakoby... jsme nezvládli ani odškodnit ty ženy romské, které byly sterilizovány v 70. a 80. trvalo, letech. Než tady zboříme vepřín a postavíme památník. No tak to je obrovský, obrovský téma. Nejenom pro historiky, ale i novináře. A vlastně, ale ten Hodonín u Konštátu, ten je taky trošku jako zapomenutý. Tam třeba vzniklo po druhé světové válce, tam bylo středisko ROH, to znamená, že v táboře, kde docházelo k nějakém jako utrpení, kde umírali lidé, tak pak se jezdili rekreovat malí pionýři. Rekreace, to je jako dobrý, no. Takže to je i takový jako zvláštní zacházení s tou jako romskou pamětí, nebo s tou jako pamětí na ten romský holokaust. Mě takhle napadá otázka, ji asi už i řeknu. Když jste se vlastně jako poprvé setkali s pojem romský holokaust, když jste se dozvěděli, že nějaký takový vlastně vůbec probíhal? Já třeba osobně, u mě to už bylo teda v 8. třídě, což si myslím, že je docela brzo, protože já, jak jsem původně z Ústí nad Labem, tak my tam samozřejmě máme jako lokality celoromské a na jedné z těch jako škol právě v rámci nějakého toho výročí probíhala výstava taková maličká k romskému holokaustu, takže my jsme se o tom třeba bavili už docela jako brzo, ale moje zkušenost je, že většinou lidi se s tím setkali až jako mnohem později. Až na střední škole, jo. Vlastně a díky jako svýmu zájmu o historii, jakože bych se s tím potkal někde jako ve výuce nebo ve veřejném prostoru nebo v nějaký paměťový instituci, kam jsem se šel podívat, to vůbec. Samozřejmě pak, že člověk, když pročítal jako média, myslím, že Respekt se tomu hodně věnoval těm letům, že jo, tak tam se k tomu jako dostal už, ale nebyla to nějaká, jo, tak znal ten pojem, ale že by pak znal nějakou tu ucelenou jako historii romského holokaustu nebo celý ty problematiky, tak to vůbec. Tomuhle jsem se dostal fakt až na vysoké škole, jakože nějaké dohloubky, že jsem si to pročítával. Koukala by nějaké jako učebnice dějepisu, jak tam je to třeba zobrazenýho a většinou je tam přesně jako 2 stránky o židovském holokaustu a pak tam je jako poznámka, že však se to netýkalo pouze židů, ale týkalo se to přesně i třeba Romů, homosexuálů a prostě celkově jako nechtěných lidí, ale že by třeba byla nějaká jako kapitola vyloženě tomu věnovaná, to jsem se úplně v těch dějepisných učebnicích moc nesetkala. To by se mělo podle mě napravit. Ale by lidi měli vidět. Zároveň mně to jako přijde i takový, myslím si, že skoro každý z nás měl nějakého jako romského spolužáka a většinou v rámci jako, nejenom ale výuky, jo, i přesně v rámci nějakého veřejného prostoru, kdy se bavíme jako o tradicích, o kultuře, o folkloru, tak vlastně o tomhle se bavíme, ale že bychom si zmínili jako i nějaký tradice naší vlastně víceméně největší menšiny, pokud teda teď už tam spadají, největší jsou vlastně Ukrajinci, takže kvůli teda bohužel válce na Ukrajině, ale zároveň je to velká podle mě kulturní skupina a my o ní vlastně nic moc nevíme a kolikrát jako to nevědí ani oni sami, protože v rámci nějaké jako přesně asimilace oni se s tou svojí kulturou jako nesetkají, nebo je vlastně nechtěná. Říkala i Renata Berková, že oni vlastně o tom ani nechtěli moc mluvit, sami Romové, hodně dlouho, že to považovalo to za určité jakési stigma v té společnosti a vyhýbali se tady tomu tématu. Třeba romská hudba, jako nebo celkově jako romský umění, tak to je podle mě něco jako moc hezkýho, ale vlastně, že by se tomu dával nějaký jako prostor veřejný, to ne. A ono i z toho důvodu, jak se to načala, a vlastně ty si říkal, že oni o tom třeba nechtěli mluvit, nebo tak to taky možná vedlo k tomu, že oni sami třeba netlačili, že jo, na tu paměť toho romského holokaustu tady, že přece často nějaký ti odpůrci třeba vůči památníků v letech nebo ty kritici, nebo je odpůrci, on se asi odpůrci úplně nikdo nenašel, že nějaký popírač holokaustu, aspoň doufám teda. Tak, romský, tak třeba Babiš. Babiš, ale že ten říkal, že to byl pracovní tábor. Ale že to bagatelizovali tím, že ti samotní Romové o to nemají zájem, že jo. Ale jako tam... Já bych jenom chtěla říct, že Jáchymov byl taky pracovní tábor a že bychom o něm mluvili, nebo že bychom to nějak ulehčovali, to, co se tam dělo, se úplně jako neděje, takže tady podle mě jde vyloženě vidět jako ten motiv rasový, že prostě nejsou jako my. Ale tak víš co, to byl ten špatný
tábor, protože ho dělali komunisti a trestali bílí, že jo? Prostě. Jako já doufám, že teď už se o tom učí víc. Já jsem samozřejmě ze základky už jsem jako nějaký pátek, my asi taky, takže si říkám, že třeba už je to zase o něco lepší. Ale právě to, co načal Ondra, to rozbírala i ta Celia Donert, že vlastně sice v té komunistický, socialistický politice byla nějaká snaha ty Romy jako asimilovat a zařídit, ale přesně, že to jako vlastně ubíjelo to jejich kulturní dědictví a tu jejich jako romskou identitu. Vlastně vykořenilo, že? Přesně tak. No. To vlastně, tam je zajímavý moment v té knížce, kdy se mluví o svazu, teď použiju dobový termín cikánů a Romů, který vznikl v roce 1969 a pak v tom rozhovoru Renata Breková říkala, že to vlastně zrušili v roce 1973 a ten neoficiální důvod byl ten, že vlastně tam probíhala nějaká emancipace romská, kulturní prostě a národnostní, což už se jakoby tomu komunistickému režimu nelíbilo vlastně a radši to celý rozpustili. Ten svaz. Ale ta knížka je podle mě zajímavá i v tomhle ohledu, že tam vlastně zmiňuje hodně ty pozitivní příklady Romů aktivistů, kteří se vlastně o něco pokouší změnit prostě to postavení Romů ve společnosti. Přesouváme se k rozhovoru s historičkou Renatou Berkyovou, která působí na Ústavu soudobých dějin Akademie věd ČR. Budeme se spolu bavit o holokaustu Romů během druhé světové války. Ahoj, Renato. Ahoj, Ondřej. Možná na začátek bych se tě zeptal, jestli bys mohla vysvětlit, proč odlišujeme Romy a Sinty, jaký je v tom rozdíl? Sinty jsou skupina Romů, která se pohybuje a žije v zemích, ve kterých se mluví německy. Odlišují se částečně právě i svým jazykem a nějakýma kulturníma specifikama, prvkama. Proč, když mluvíme o holokaustu Romů a Sintů nebo holokaustu Sintů a Romů? Tyto dvě skupiny rozlišujeme, je zejména proto, že právě Romové žijící v Německu, v Rakousku byly nejvíce zasaženy rasovou perzekucí, nacistickou rasovou perzekucí a to je ten hlavní důvod, proč i oni sami považují za důležité to odlišovat a zdůraznit. Ale ještě bych se tě zeptal na perzekuci Romů nebo Sintů vlastně v nacistickém Německu. Do jaké míry to vlastně ovlivnilo ten nástup nacismu v Německu, perzekuci Romů v Československu? Určitě, no tak už ze začátku, ještě než tady v českém prostředí vznikly koncentrační tábory v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu, tak tady samozřejmě česká společnost vnímala a i četníci a úřady dost silně vnímali dopady zvyšující se perzekuce romských skupin v německé říši a hlavně teda kvůli norimberským zákonům, které vyčleňovaly Romy jako občany druhé kategorie ze společnosti a veřejného života. Kromě toho, že jim zakazovali sňatky s takzvanými árijci, vznikaly už první tábory pro místní Romy v Německu a část Sintů a Romů musela být podrobena sterilizaci. Vznikl výzkumný ústav pro rasovou hygienu v Berlíně pod vedením Roberta Rittera, který zahájil vlastně výzkum pro zkoumání takzvané rasy u Romů. A toto všetko mělo výrazný vliv na to, že romské skupiny opouštěly německé země a přicházely do Čech. Ta česká společnost samozřejmě to vnímala jako příliv dalších jako velkých takzvaných cikánských skupin, které bylo potřeba nějakým způsobem, což bylo potřeba nějak řešit. Řešilo se to jednak jako zpětným vytlačováním
za hranice a nutností nějakým způsobem podchytit tyto skupiny. No a kdy se teda a jak vznikají ty první tábory na našem území? Když se mluví o historii míst v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu, což jsou dvě místa, největší místa, kde byly internované romské rodiny, tak se nejčastěji popisuje jako začátek a návazující vlastně kontinuita ty kriminalizace právě 39. rok, kdy vznikly takzvané kárné pracovní tábory v těchto obou místech. Ovšem tyto tábory oficiálně nebyly určené pro romské rodiny, ale pro ty, kteří takzvaně nechtěli pracovat, aby byli naučeni práci. To ale bylo určené pouze pro muže starší 18 let. I když samozřejmě, že některé úřady to pochopili jako příležitost zbavit se dalších lidí, dalších svých Romů, takže někdy posílali i chlapce mladší než 18 let a někdy i děvčata, dívky nebo ženy, Romky, které podle těch úřadů by měly být uvězněny v těchto ještě kárných pracovních táborech. Jasně. A to se nekontrolovalo, jakoby si to... Ono tam, to se to kontrolovalo, oni byli poslaný zpátky, to se neuskutečnilo, jasně. Jenom to odráželo to vnímání těch některých místních obyvatel, jak chápali tyto tábory. A pak teda ve 40. roce, na začátku 40. roku na těchto místech vzniklo takzvaný sběrný tábor, kterého funkcí byla preventivní vazba, což znamená, že tam byli internovaní lidi, kteří by v budoucnu mohli páchat nějaký kriminální čin. Jako otevřená rasová perzekuce nastala až v létě 42, kdy z těchto táborů vznikly takzvané cikánské tábory v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu. Dneska můžeme hovořit a označovat je jako koncentrační tábory, protože svou funkcí skutečně plnili význam jako koncentrování těch lidí a zároveň fungovaly jako přestupná stanice pro Romy, který pak byli později transportovaný do Auschwitz-Birkenau. A kdo všechno tam byl posílán do těchto koncentračních táborů? Týkalo se to úplně všech sociálních vrstev romských? Ano. Tady je důležitý říct, a ono se to často vynechává, protože se bavíme, protože místo v Letech u Písku je hodně zanesené debatou z 90. let, ale zapomíná se taky na to, že ve chvíli, kdy tyto romské skupiny 2. srpna 1942 byly internované do táboru v Hodoníně a v Letech, tak zbylé rodiny, což bylo nějakých 4 000 rodin, nebo 4 000 lidí, 4 000 Romů a Sintů, kteří byli označovaní jako takzvaní cikáni a byli uvedení v soupise ze 40. roku ještě pozdějšího, tak zůstávali ještě v tu dobu na svobodě. A ti pak právě od toho 43. roku byli zařazovaní přímo do transportu do Auschwitz-Birkenau, do koncentračního vyhlazovacího tábora v Osvětimi. Lidé, kteří byli internovaní v Letech a v Hodoníně, byly skupiny, které opět četníci a úředníci označili jako
ty, které by ohrožovaly tu společnost, který nepracovali, které prostě vybrala ta samospráva nebo ty konkrétní četníci jako vhodný k tomu, aby byli internovaní do těchto táborů. Jo, a vycházeli z evidence, kterou už měli teda zpracovanou. Přesně tak, vycházeli z téhle evidence a tady skutečně můžeme mluvit už nejenom o dospělých mužích a ženách, ale o malých dětech, nemocných lidech. Několik dětí se narodilo i přímo v těchto táborech. Takže tady už se ta situace jako radikálně mění. Takže se to týkalo prakticky všech Romů. Prakticky všech, ano, prakticky všech 6,5 tisíc Romů, které byly zařazeny do tohoto soupisu. Jak vypadal život v těchto táborech? I co se týká podmínek, tak ty naplňovaly opět význam označení koncentrační tábor. Ty podmínky, jak ubytovací, stravovací a hygienické, byly velice drsné a vlastně katastrofální, protože způsobily velice brzo epidemie tyfu, takže už po 3 měsících vlastně byly první případy a pak vlastně v zimě, v prosinci a v lednu 1943 začaly ve velkém množství umírat lidé věznění v těchto táborech, z nich největší počet tvořili úplně malé děti. A vlastně ta situace byla tak kritická, že do toho museli potom vstoupit zevnějšku, že úředníci, ano, a korigovat tu situaci. Přesně tak. Velitel Josef Janovský, a to je důležitý zmínit ještě, což jsem neudělala ještě, že oba tyto tábory spravovali čeští četníci, který zodpovídali vlastně za celý tento chod tábora a i za tyto podmínky. V Letech u Písku byl velitelem Josef Janovský, který byl napomenut protektorátními nacistickými úřady k tomu, aby zmírnil podmínky a aby tam neumíralo tolik lidí v tak krátkém čase. Takže samozřejmě ta zpráva pak zodpovídala i za rozkrádání jednak majetku, který byl Romům odebrán po příchodu do tohoto tábora, a zároveň za odebírání potravin. Kdy a v souvislosti s čím, s jakou událostí začali Němci svážet Romy do vyhlazovacího tábora v Osvětimi? Nejzásadnějším pro holokaust Romů a Sintů byl výnos, takzvaný osvětimský výnos z 16. prosince 1942, kterým Heinrich Himmler nařídil shromáždit takzvané cikány a cikánské míšence z Německa a všech okupovaných a připojených území do vyhlazovacího koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau. A to se teda týkalo i protektorátních Romů a Sintů. Takže tyto jednak transporty z Letu a z Hodonína kvůli epidemii tyfu se zpozdily, ale pak vlastně byly později na podzim 43 byly organizované a byly do nich zařazeny i tito Romové. Zatímco Romové, kteří zůstávali na svobodě, tak od začátku 43. roku byli zařazovaní do hromadných transportů do Osvětimi. Kolik Romů celkově zahynulo během romského holokaustu? Víme, nebo je nějaký konsenzus nad tímto číslem? Konsenzus úplně není. Ten počet se různí, a to právě z toho důvodu, nebo máme nějaké orientační čísla. V Osvětimi, kde vzniknul opět speciální takzvaný cikánský rodinný tábor, ve kterém byly tyto rodiny i ve srovnání třeba s jinýma skupinama vězňů v Osvětimi byly pohromadě, nebyly rozděleny na ženy, muže.
tak v tomto rodinném táboře bylo internovaných zhruba 23 000 Romů a Sintů ze všech zemí. A ve kterých vlastně Romové z protektorátu Čechy a Morava tvořili jednu z největších skupin, 5 500. V protektorátu se udává, že z 6 500 původních českých Romů a Sintů přežilo podle policejní evidence zhruba 600 přeživších a v celkovém počtu, což se týká i zemí, ve kterých například Slovenska, kde už nedošlo kvůli konci války k organizovaným transportům, ale docházelo tam k velmi velkým jako masakrům a masovým vraždám. Tak v součtu všech těchto zemí je to zhruba 500 000. Tenkrát byli trošku ty lidi jiný. Byli takový puritáni, no. Dneska je jiná doba, my jsme možná měkčí, než byli ty naše starý lidi a ty naše starý lidi byli moc tvrdí. Moc. Já to vím podle svého táty, ten byl ze Žuly. Protože jemu zůstaly 4 děti v koncentráku a i manželka první. A můj táta nikdy o nich nemluvil. Nikdy. Akorát vždycky, když nadával, tak říkal, vy jste děti, vy jste banda, moje první děti, to byly děti. Tohle to bylo jeho slovo, co řekl. A víte, aby měl třeba fotky někde vystavené, jako my máme tady fotky našich dětí. Ne, on nikdy ne to. On byl z kamene. Jemu jako, nevím, nechtěl o tom mluvit, s nikým se o tom nebavil. A když jsme se optali, táto, jaký byly ty děti, nebo to Maruška, to nejstarší sestře bylo 14 roku. A on vždycky se zemřel, šel do kouta a brečel. Neřekl nám ani slovo. Ani sám o sobě nemluvil o tom, jak byl v koncentráku. Nikdy nám neřekl, jako, jakým způsobem. Já vím, že ho zatkli v Olomouci gestapo. Vlastně jeho ženu zatkli první, on byl někde pryč. Jeho ženu zatkli první ve Smržicích u Prostějova i s dětma a přímým transportem šli z Olomouce do Osvětimi. To bylo v roce 1943. To byly jedny z těch prvních transportů, co šli do Auschwitzu. No a vlastně tady v těch knihách to je příjezd a přesně na tom úmrtí, kdy, já nevím, asi během 14 dnů byli pryč. Vzpomíná Jan Hauer na svého tatínka, který se nedokázal vyrovnat se smrtí svých dětí a manželky ve vyhlazovacím táboře v Osvětimi. Vzpomínková kniha Jana Hauera vyjde letos v září v nakladatelství Care pod názvem Moji lidi. A v souvislosti s tématem dnešního dílu je podle mě taky důležité si krátce vyjasnit genealogii koncentračních táborů, protože pak nám bude jasnější, jak tehdejší společnost tyto tábory vlastně vnímala. Byť by se pravicový Twitter snažil přišít existenci koncentračních táborů ke komunismu a Sovětskému svazu, tak genealogie koncentračních táborů souvisí zejména s kolonialismem. A za průkopníka koncentračních táborů můžeme považovat britské impérium, které v posledních dekádách 19. století internovalo v koncentračních táborech v rámci celého svého impéria více než 10 milionů lidí. Někteří historikové dokonce hovoří o impériu táborů. Vlastně první zmínka o koncentračním táboru pochází z druhé angloburské války, kde Kitchenerova armáda britská tehdy praktikovala taktiku spálené země, srovnávala se zemí domy obyvatel a pálila jejich úrodu a tyhle vykořeněné vlastně obyvatele internovala v koncentračních táborech. A zemřelo tam v důsledku epidemií a hladu se odhaduje asi 45 000 lidí. Tyto vlastně tábory vznikaly, ale současně i jinde, že jo? Jo, to je věc, že jak to řekl, impérium táborů. To byla velice oblíbená britská jako metoda pacifikace daného území, nejen v Africe, hlavně v tom 20. století. Druhý jako
příklad, jo, který jako byl hodně diskutován, hlavně se souvislosti, když zemřela Alžběta v Británii, tak oni se objevili třeba i v Keni, koncentrační tábory, potlačování povstání Mau Mau. A ty podmínky tam taky nebyly úplně dobré, jo, že většina obětí jako těch padlých v tom povstání zřejmě jako z těch táborů. A samozřejmě pak od těch Britů to přebírali další koloniální mocnosti, jo, Francie taky prostě ve svých koloniích jako tohle praktikovala, byť samozřejmě v některých to moc dobře nešlo, jako třeba v Maroku, tam prostě na Sahaře jako budovat koncentráky jako úplně nefungovalo, ale dělo se to. Nebo třeba ve španělsko-kubánské válce. Ve Španělsku taky. Generál Valeriano Weyler nechal postavit rekoncentrační tábory, se tomu říkalo. To je hezky, jak tomu vymýšleli nový názvy, že jo. V podstatě pořád to byl koncentrák. Ale co je na tom vlastně zajímavý, je, že ta taktika vlastně probíhala všude stejně, jo? Že nejdřív vlastně byli vyhnáni ti lidi ze svých domovů, byly vypáleny jejich domovy i ta úroda a pak je vlastně koncentrovali v rámci nějakého tábora, kde za chvíli prostě vypukla řada nemocí, epidemií a zahynulo tam tisíce lidí. Zajímavý trochu je, že tato myšlenka jako koncentrovat lidi na jedno místo do nějakého tábora nebo vězení, zařízení jako je docela stará, nebo ona se objevovala už třeba v 18. století, jo, během třeba potlačování povstání ve Vandě, kde teda že se často mluví jako o první moderní genocidě, tak taky se objevovaly názory, jestli místo toho vraždění lidí by nebylo lepší nikam jako zavřít. Jo. Tam nakonec vyhrál ten koncept jako té likvidace, že tam ty vražední letající kolony že vypalovali a zabili všechno, co potkali. Ale jakože tyhle ty nápady jako se objevovaly dřív, ale právě ti Briti, že to uvedli do té praxe a možná si podle mě to vytvořili takový dobrý systém a viděli, že to jako funguje. Jo, většinou, že buď když už jako něco obsazovali, jo, a bylo to obyvatelstvo jako nepoddajné, když to řeknu takhle, nebo když v té oblasti vypuklo povstání, tak to většinou bylo jako jejich jako univerzální řešení. Jo. Můžeme se bavit o Africe, o východní Africe, o Indii, jižní Africe. A oni vlastně tak tímhle spopularizovali, řekněme, koncentrační tábory. V té době vlastně se o tom hodně psalo po celém světě. A dohledal jsem v jedné studii, že třeba Trocký, který později propagoval vlastně vznik koncentráků v Sovětském svazu, tak se inspiroval a že hodně sledoval angloburskou válku tehdy. No, jako tomhle je zajímavé to, že Trocký, že jo, tohle jako chtěl, pak že jo, vznikl ten systém gulagů, jo, to, že jo, trošku jako fungovalo na jiném principu, ale že zase pak, když si člověk třeba čte Leninovy texty, nebo obecně texty, dejme tomu jako toho intelektuálu tohohle hnutí, tak často tam je ta kritika toho kolonialismu taky skrz toho, že tam Britové staví ty koncentráky, jo. Že ten útlak tam jde jako takhle systematizovaně, že to není jako tam přišli, obsadili, vykořisťovali, ale že se tato kritika tam objevuje. No. A ještě taky důležitý zmínit, že tyhle koncentráky taky stavili Němci v Africe během vlastně potlačování vzpoury Hererů, kteří se tehdy spojili s kmenem Nami. A tehdy vlastně generál Trott zahájil zase úplně stejnou taktiku vypalování domovů, úrody, taktika spálné země a potom vlastně koncentrace těchto obyvatel v táborech. A tady ta úmrtnost byla hodně vysoká, píše se o 45%. Odhaduje se, že během této doby byl počet obyvatel Herero snížen na 20% a obyvatel Nama přežila polovina. No, jak říkám, oni si ty systémy jako vypočítali a naučili se tak jako všichni, mám pocit, že jo. A nejenom v koloních, jo, vidíme to, že jo, jasně, já už jsem zmínil ten gulag, jo, byť ten, že jo, princip toho vězení tam je často dělaný na tom, že vás odvezou někam do úplný pustiny na Sibiři a jako postavte město. Postavte město, nebo my tady nemáme plot, protože když tady utečete, tak stejně umřete, že jo. Tak jako, že ten systém fungoval trošku jinak, ale než jako zkoncentrování obyvatel, že jo, vyhnání z nějakého místa nebo na základě toho. Ale třeba, že jo, téma taky takový bolestivý ve Spojených státech, jo, internační tábory za druhé světové války, pro Japonce. To jsem taky zmínil. Jo,
oni už byli i za první světové války, třeba pro německy mluvící obyvatele, nejen pro ty podezřelé, jo, takže to nebylo úplně, a ty podmínky tam nebyly zase tak jako šílené, ale za té druhé světové války je to taková jako pozaďující. Jako. U nás jsme měli zase tábory pro odsunuté Němce. No, taky který často byly mnohem horší než jako ty německý tábory, jo, což teda jako, nechci zlehčovat jako německý tábory, ale že ty podmínky tam často, i třeba pro německý váleční zajatce, já jsem třeba viděl fotky taky, teď si myslím, jestli to bylo u nás nebo v Polsku, kdy ten tábor prostě vypadal tak, že to byla jenom plocha obehnaná osnatým drátem a ty lidi tam seděli jako na volném place. Pocit, že pak Lety nebo právě ten Hlunín u Konštátu tak chvíli sloužili dokonce jako tábory právě pro Němce, kde oni vlastně byli jako internovaní. Když budeme pokračovat v té genezi, tak na našem území, tak to je otázka, jestli zajatecký tábory můžeme považovat za koncentrační tábory, ale prostě ten princip jako budování takovýchhle zařízení tady jako existoval, že jo, tak to se součástí válečního konfliktu, ale když půjdeme dál světem tady druhé světové válce, tak u nás tyhle ty věci už začaly vznikat před protektorátem, během jako druhé republiky. To je často to, co jako se tady na veřejnosti jako nesmí říkat, ona nesmí. Někteří to neradi slyší, že jo, když mluvíme o tom, že druhá republika budovala zase ten revizionismus, Ondro. Ano, zase. Dělám se čárku. No teď to říká Eliška. Že ho budovala jako vždycky v úzovkách pracovní tábory a pracovní tábory jsou vlastně OK, že jo. Ale... No tak já jsem v minulém díle mluvil o tom Janovi Antonínovi Baťovi a jeho představě o pracovních táborech, že jo. No. Jde vidět, jak to byla rozšířená vlastně myšlenka, že jo, akceptovaná. No, prostě skoncentrovat na lidi na jedno místo a teďka buď je tam ta nechat, že člověk může kontrolovat, nebo je používat na otrockou práci, jo, nebo je ta zlikvidovat, jo, to už... A ta představa byla taková v veřejnosti, jako proto se ospravedlňovala vlastně ta geneze těch táborů, že vlastně tam na tomhle místě se dá transformovat chudé a nepřizpůsobivé obyvatele vlastně v civilizované lidi, disciplinované. No, jako přece Lety měli ten oficiální název, ne? To byl pracovní tábor pro osoby žijící po Cikánsku, ne? Jakože ofiko, že tím se často ti odhání, že to přece byl pracovní tábor, se tak jmenovalo, ale že už to jako vymezení, jo, že prostě, že to žijící po Cikánsku, jako něco tak špatně, tak tam tě teda asi jako změnějí, nebo jako, že zavřou, aby si nebyl vidět, nebo... Bychom možná měli říct, že pokaždý, když se někam koncentrují lidi do nějakého tábora, tak pokud to není dětský rekreační tábor, tak to asi není úplně dobře. Není dobrý, že jo, to je prostě přesně jako už jako z principu jako začít takovýhle věci budovat, jako není fakt dobrý, že jo. No já jsem četl nějakou studii, která vlastně vznik těch táborů dávala do souvislosti s profesionalizací armád během vlastně francouzské revoluce nebo po ní. A že tehdy vlastně se z těch táborů stalo něco přijatelného pro obyvatelstvo, že to vnímali jako něco, kde panuje pořádek, čistota a prostě ty tábory, že ty lidi dají do kupy. Potom se tam vždycky šířil ten tyfus. A vždy tam nebyli podívat, že jo. Ne, tak to byl přesně, že jo, ten šok potom, když se v Německu brali do těch koncentráků, že jo, ti místní obyvatelé, že oni měli jako představu, že to je nějaký převýchovný zařízení, kde prostě všichni jako žijou ten nový jako hezký život, prostě mají tam ty domy, jo, prostě koupaliště, všechno možný, jo. A pak když tam najednou přišli, zjistili, že jsou tam hromady mrtvol, že jo, jak tam vypadá ty, co přežili. To vlastně dělalo s Terezínem, že Terezín měl fungovat jako vzorový tábor. Jo. Tam Červený kříž si tam dokonce pozvali, natočili video. Jo, to by se líbilo mému kolegovi z divadelního oddělení. Ten právě i našel dokonce nějakou hru, kterou tam ti vězni zinscenovali pro tu delegaci Červeného kříže. Jo, že jako opravdu taková velká Potěmky doma vesnice. Ale zase budovalo to v té veřejnosti a nejenom jako, tak jestli to bylo pro ten Červený kříž, ale u té veřejnosti pocit, že vlastně tyhle věci jsou v pořádku. Přesně je tam pořádek, je tam jako nějaký ordnung, jo, ty lidi se tam vlastně mají dobře, protože je hodně jako postaráno, že jo. A zase oni zase jako tam pracujou, že jo, tak je to všechno dobrý, že jo. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně tady ty pracovní tábory, že takhle byly vnímaný tehdy a potom vlastně v tom 20. století v souvislosti s první světovou válkou, meziválečným násilím se vlastně úplně transformují v nějaký nástroj, genocidní nástroj rasové ideologické očisty společnosti. No tak vlastně Němci ten
britský princip jako dovedli jako ke zrůdné dokonalosti, když to takhle řeknu. Jo. Ten jejich systém koncentračních a likvidačních táborů jako je smrtící prostě stroj. Jo. Antonín Absolon. Ráno nás seřadili, věci jsme si museli nechat v bloku a odvedli nás do sousedního tábora až dozadu. Tam byla v baráku velká místnost, kde jsme se museli všichni svléci do naha. To bylo příšerné. Lidé se nechtěli svlékat, protože tam byli všichni pohromadě, muži, ženy i děti. Nastal křik, bití, pláč. Pamatuji si dobře, že má nejstarší sestra, 16letá Božena, se nechtěla svléci, když už hodně lidí bylo nahých. Esisačka ji mlátila, trhala z ní šaty, sestra křičela, plakala a bránila se. Šaty jsme si museli svázat, aby bylo vidět číslo. Pak nás dohola ostříhali a vyholili. Nemohli jsme se poznat, jak jsme vypadali. Teďka bych se tě zeptal na to, co se dělo vlastně po konci války. Co vlastně zažívali přeživší Romové, kterým třeba byl i zabavený majetek, jestli měli nějaký nárok na odškodnění, jestli vůbec věřili v to, že se domůžou nějaké spravedlnosti. Nemůžeme říct, že přeživší, když se vraceli z koncentračních táborů, že by byli vítaní v české společnosti. Kromě toho, že měli podlomené zdraví a ze své i mnohočetné rodiny přežili často jako jediný, takže byli dost osamocení, tak se vrátili domů, kde velice často pokud našli vůbec svůj dům ještě v nějakém stavu a nebyl zcela zbořen, tak ten majetek našli vykradený, protože se s nima zkrátka nepočítalo. Nepočítalo se s tím, že tito Romové se vrátí, nebyli chtění, aby se vrátili a jejich majetek byl často rozprodán ve veřejných dražbách. A pro tyto rodiny, nebo pro tyto jednotlivce přeživší, to bylo velice těžký. Co se týká odškodnění, tak k majetkovému odškodnění nikdy nedošlo a myslím si, že to je velice důležité a zatím veřejně nepojmenované, neřešené téma. Já jsem velice ráda, že vyšla knížka Jirky Smlsala, ve které se Jirka zabývá právě odebraným majetkem původních českých Romů a Sintů. Nicméně, co se týká ještě finanční kompenzace a nějakého odškodnění, tak tuto funkci do určité míry zastupoval zákon takzvaná 255 z roku 1946. A i jak ze samotného názvu vyplývá, tak to bylo primárně namířeno na lidi, kteří byli v odboji, nebo jako partizáni, nebo v nějakém hnutí. Jo. A pouze jedna jediná kategorie jako politického vězně obsahovala možnost nebo umožňovala žadatelům žádat i za rasovou perzekuci, kde právě žádali jak židovští, tak romští přeživší. A pak v 68. roce se i tento zákon a další jakoby přidané vyhlášky k tomu umožňovaly i finanční kompenzaci, výraznější finanční kompenzaci, což v praxi znamenalo zvýšení starobného důchodu. V závislosti na tom, jak dlouhá doba jim byla uznaná po dobu, které byli perzekovaní nebo nejčastěji internovaní v koncentračních táborech. Mně vlastně napadá, že jestli to nesouviselo i s tím, že Romové neměli žádnou organizaci nebo nějaký svaz, který by hájil vlastně jejich zájmy, že jo? Přesně tak. U Židů tam existovalo mnoho organizací, kteří tohle vlastně prosazovali, ale u Romů tohle vlastně nebylo, že jo? Částečně bylo. Je to samozřejmě pravda, s tím musíme souhlasit, že
to nízké povědomí u přeživších Romů bylo způsobeno tím, že tady nebyla nějaká větší organizace, ale nejenom to jejich povědomí, ale zároveň i ta možnost vyjednávání na těch nejvyšších pozicích samozřejmě byla možná především díky nějakému institucionálnímu zastoupení. A tady ta možnost, a to se pak odráží dost výrazně i v tom počtu podaných žádostí, byla jenom po velice krátkou dobu, kdy tady fungoval tzv. Svaz cikánů Romů, nebo můžeme ho nazvat i jenom jako Svaz Romů, který fungoval od 69. do 73. roku a výrazně dopomohl k tomu, aby velká část přeživších Romů mohla žádat, nebo aby vůbec žádala, protože svaz a jeho komise pomáhala vyřizovat prakticky, administrativně vyřizovat tyto žádosti, ale zároveň i vyjednávat to, aby vůbec tyto žádosti byly uznávané jako žádosti žadatelů za jejich rasovou perzekuci a nikoliv z nějakých sociálních důvodů. A proč vlastně ten svaz skončil tak brzo? 1973 si říkala. Jedna věc je, co byl oficiální důvod zrušení svazu, a to bylo nějaké finanční pochybnosti vedení svazu a přidružené firmy. Právě tyto finanční pochybnosti a administrativní chyby byly zástupným důvodem pro zrušení svazu. Ovšem svaz pak postupně v těch 72. 3. roce postupně i skrz noviny, které vydával Romano Lil, tak vyjadřoval požadavek toho, aby Romové byli uznáni jako národnost. A to se samozřejmě nehodilo do tehdejší politiky a nahlížení na Romy jako občany cikánského původu. Ale jakože si nárokovali tímhle jinou národnost než československou, to byl ten problém v očích strany. Že si nárokovali na to, aby byli oni nahlíženi, aby byli nahlíženi jako Romové. Jako Romové se svým romským jazykem, kulturou, což právě znamenalo třeba i vydávání romské literatury a podobně. Já chápu. Já bych se ještě vrátil k tomu, jak se vlastně po válce vzpomínalo na romský holokaust. My jsme to tady už naznačili, že vlastně spíš ne, ale kdy, nebo jak to vypadalo, jak to probíhalo, jako jestli se o tom nemluvilo, nebo nějakým jiným způsobem, že se o tom mluvilo, než jak to doopravdy proběhlo a kdy se tohle začalo měnit. Tady bych k tomu dodala na začátek, že tady panuje trošku jako mylná představa toho, co znamená zapomenutý holokaust Romů a Sintů. Protože to neznamená, že by samotní romští přeživší zapomněli. Ostatně i knížka Tibora Nečase, která se stává se vzpomínek přeživších, je pojmenovaná Nemůžeme zapomenout, na Štibisteras. A samotní přeživší samozřejmě, že nezapomínali, ale zároveň se lišil způsob, jakým se s tím vyrovnávali, jestli o tom mluvili se svými nově vzniklými rodinami a pak jestli vůbec jako chtěli o tom mluvit veřejně, nebo jestli to chtěli sdílet ještě s někým dalším. Takže na jedné straně tady byli ti, kteří chtěli i právě v zájmu toho chránit své nové rodiny a své děti před případnou další perzekucí nebo nějakým dalším pronásledováním. O tom nemluvili, ale zároveň tady byly i skupiny lidí nebo jednotlivci, třeba i organizovaní ve Svazu Romů,
který naopak o tom chtěli mluvit, který cítili potřebu řešit taky jejich situaci spojenou s odškodňováním a s politickým taky vyjednáváním toho statusu jako rasově perzekvovaného. Těch způsobů, jak se vyrovnávali s tím traumatem na různých úrovních, bylo víc. Možná ještě dobrý dodat, že tady vlastně vznikly i iniciativy spojené s vybudováním třeba památníku nebo pamětní desky na místech, jako byly Lety u Písku nebo Hodonín u Kunštátu, koncentrační tábory. A právě Svaz Romů v 1973 zorganizoval první pietní akt v Hodoníně u Kunštátu na místě masového hrobu. Takže těch individuálních iniciativ bylo několik. Třeba i bratři Čermákovi postavili kříž s ostnatou korunou v místě masového hrobu poblíž tábora v Letech a podobně. Takže je to trochu mylná představa toho, kdo a jak vzpomínal na válečný osud původních českých Romů. No až do roku 1997, tenkrát se Markus Pape, to jméno znáte, a další ještě nějaký aktivisti, Luboš Zubák a takováhle tyhle kluci, se dozvěděli, že já mám právě v těch letech pohřbenýho svého dědu a svého sourozence, tak já už jsem tenkrát malinko začal jako koketovat s pomocí Romům. A k němu odchytili v Praze, tenkrát mě řekli, co se vlastně odehrálo v těch letech a že tam mám pohřbený své lidi. No, mě to překvapilo hrozně moc, protože jsem o tom nevěděl vůbec. Moje maminka v tom táboře byla zavřená a vůbec, jako jsem to nevěděl, mě to neřekli. No tak kluci mě naložili do auta, tenkrát odvezli mě k bráně toho prasečáku a vzali sebou nějaké ty archivní dokumenty, už v autě jsem si je prohlížel. No a tam se mě převrátil celý můj život dosavadní. A tak jsem si jako uvědomil, co vlastně jako Rom v této společnosti znamená. A hrozně mě to naštvalo. Já jsem do té doby byl opravdu úspěšný člověk a neměl jsem problém nějakou se společností. Docela uznávaný, respektovaný. No ale tohle mě trošku jako jsem si říkal, sakra, jak je to možný? Jak je to možný? Vzhledem k té historické pravdě, jako já jsem si uvědomil, tak oni nám ty Češi, tenkrát, ty protektorátní, přes ty dozorce český, ale já jsem to moc nerozděloval, protože zase ty Romové, kteří třeba z toho tábora utekli, a nebo se vykoupili, a někde nějaký Čech je, že se vědělo o tom, že jak skončí, že půjdou do těch Letů a do těch koncentráků, tak ty Češi ho udali a neměl úniku. Jo? Takže já jsem to moc nerozlišoval. Ten národ jako takový. Navíc to byla institucionální záležitost, protože to ministerstvo vnitra, ty dozorci se chovali jenom potud, co jim dovolili. Že jo? No. A když se jako začtete do toho materiálu z té konference toho tenkrát generála Ježka, to byl tehdejší ministr vnitra, který si nechal svolat ty podřízený a prostě je nabádal k tomu, jak se k těm Romům v těch koncentrácích mají chovat, no tak to je šílený. To je šílený, úplně fakt šílený. Vzpomíná Čeněk Růžička na moment, kdy se dozvěděl o tragické minulosti části své rodiny, která zahynula v koncentračním táboře v Letech u Písku. Jeho příběh, stejně jako jiných dalších Romů, si můžete poslechnout na stránce pamětiromů.cz.
A jak to vypadalo vlastně v jiných zemích, třeba v Německu, jestli tam se vzpomínalo jinak třeba na ten romský holokaust, nebo to bylo podobné jako u nás? No v němečtí přeživší Romové, nebo němečtí přeživší Sintové byli první, který začali výrazným způsobem upozorňovat na to, jak je nahlíženo na přeživší Romy po válce a požadovat to, aby byli odškodněni a aby nebyli nahlíženi jako oběti perzekuce ze sociálních důvodů. Ale z rasových. A právě už na začátku 80. let zorganizovali, což bylo vlastně velice zásadní akt, který jim pomohl vyjednat lepší status a veřejné uznání vůbec ty rasové persekuce. Zorganizovali v 80. roce přímo v prostorách bývalého koncentračního tábora v Dachau hladovku, která přitáhla vlastně pozornost i zahraničních médií a ta dopomohla k tomu, že Německo pak skutečně veřejně uznalo jejich persekuci. Abych se teď dostal do 90. let, jak se tady ta debata o romském holokaustu a památníku v letech vyvíjela? Tak nejvíc pozvednul toto téma v 90. letech americký novinář Paul Polanský, ke kterému se pak později přidal německý novinář a aktivista Markus Pape. Pak se k ním přidal i Fedor Gál například a další jednotlivci. Paul Polanský objevil zcela náhodou při jiném svém osobním výzkumu objevil obrovský archiv dokumentace leteckého tábora. A byl dost šokovaný tím, co tam našel, ale zároveň ještě víc byl šokovaný tím, jak se ta okolní společnost, které se ptal třeba i obyvatelů v Letech nebo v Mirovicích, sousední obci, ptal, jestli vědí, že tam byl takový tábor a co si o něm myslí, tak byl velice překvapen tím, že to ty lidi vědí, ale nepovažují to za důležitý a nepřijde jim nijak zvláštní, že na tom místě stojí vepřín. Takže začal vlastně se velice kriticky vyjadřovat do médií, pak i ve spolupráci se změněnýma jako lidma začal obcházet, objíždět a hledat přeživší, kteří byli internovaní v Letech u Písku a nahrávat s nimi rozhovory. A jak vlastně ta debata potom dál probíhala o Letech, to už se dostáváme pomalu do současnosti. Co nakonec pomohlo k tomu, že se vláda rozhodla ten vepřín zbourat a na jeho místě postavit památník obětem romského holokaustu? Tato cesta byla strašně dlouhá. Ono je to sice takové jako velký oblouk, že od 90. let se pak dostáváme až do současnosti, ale tomu předcházelo 30 let, řekla bych, dost ponižujícího přesvědčování, ani ne tak vyjednávání, ale přesvědčování těch vládních představitelů a i v celé společnosti o tom, proč vůbec je nutné ten vepřín odstranit a proč je důležité vytvořit z toho místa aspoň v základu pietní místo a připomínat si osudy těchto lidí, kteří byli internovaní v Letech, a ono to funguje i zástupně pro všechny Romy, kteří byli persekuovaní v českých zemích. Takže těch 30 let bylo velice těžkých a řekla bych dost ponižujících pro samotné potomky a přeživší, protože z 99% se přeživší Romové a Sintové nedožili toho odstranění vepřína. A dneska už bohužel odchází i samotní potomci
což je dost alarmující i pro náš další výzkum a další výzvy, které nás čekají i v spojitosti třeba s majetkovým odškodněním. Tak já bych možná na závěr ještě se tě zeptal na to, co my jsme tady probírali off record. Ano. Jestli vlastně si myslíš, že se teď nějak mění to vzpomínání na romský holokaust, jestli i v historiografii se o tom teďka víc píše a debatuje se o tomto tématu. Mm-hmm. K tomu bych řekla ještě na začátek, právě ono to souvisí ještě s tou chronologií, které jsme si tak jako věnovali teď. Mm-hmm. V posledních letech se upozorňuje, a což je velice dobře, na jednak tu romskou perspektivu, která tady jako v tom přístupu jako historiků, badatelů jako znatelně chyběla, s čím souvisí právě i využívání třeba pramenů pocházejících od samotných Romů, historických pramenů a zároveň, když se bavíme o holokaustu Romů, což mi přijde taky hodně důležitý, je nenahlížení na Romy jenom jako na oběti, ale to už jsme trochu naznačili jako aktéry samotného dění. Jako krásný příklad je Svaz Romů. A nebo bych ráda zmínila jednak účast Romů v odboji jako partizáni, jedním z nejznámějších dneska už v českém prostředí romský partizán je Josef Serinek díky historikovi Janu Tesařovi, který právě, myslím, že dost ukázal to, jak se dá psát ještě o romské historii trochu jinak, jak se dá pracovat se vzpomínkama přeživších Romů, protože začal natáčet nebo a mluvit s Josefem Serinkem už v 60. letech. A s tímto narrativem romských hrdinů za druhé světové války souvisí i jedna událost, kterou bych taky ráda zmínila, i když, a je to možná jako trochu taková výzva pro nás jako badateli, zpracovat víc událost 16. května 1944, která je dnes pro spoustu romských aktivistů významnou událostí pro připomínání romského odboje, protože právě tento den, i když někteří historici zpochybňují, že to bylo zrovna v tento den, ale myslím si, že pro účely připomínání to není tak důležitý. Ale abych řekla, co se ten den stalo podle svědectví politického vězně Tadeuše Joachimovského, který působil jako písař v tomto rodinném táboře v Osvětimi a sepsal pak svědectví po válce, tak on a ještě další lidi varovali vězněné Romy v rodinném táboře, že budou v tento den posláni do plynu, že budou zavražděni všichni. A tito Romové právě v den, kdy měli nastoupit na apel, tak to odmítli a byli vyzbrojení nejrůznějšíma věcma, které popadly, lopatama, palicema a odmítli se podřídit příkazu nastoupit na Apelplac. To znamená, že potom oni pak vlastně po tomto odmítnutí byli ponecháni v táboře. Příslušníci SS odjeli, ale pak vlastně o pár týdnů později, v noci z 2. na 3. srpna, nakonec stejně došlo k tomu, že byli posláni do plynových komor. Mě jenom teď napadá, jestli tě napadají nějaké ještě další bílé místa tady téhle historie. No já si myslím, že to, co je málo probádané, hodně souvisí s tím, kde tyto informace nebo i události hledáme. Že samozřejmě, že jednou z klíčových oblastí jsou archivní záznamy a nebo třeba i korespondence institucí, ale pak
a to si myslím, že je velice důležitý, jsou jednotlivé výpovědi těch přeživších Romů nebo vůbec jako romských aktérů. Jo. Takže využívání archivních pramenů produkovaných samotnými Romy nám může nabídnout opět jinou perspektivu a jiná témata, o kterých jsme třeba i nevěděli, nebo které samotní Romové považují za důležité. Tam si myslím, že trochu vězí ten klíč v tom, jaká bílá místa jsou v tom našem povědomí ještě nespracovaná. Auschwitzate hikerbaro odoj bešel mropirano bešel gondolinel hej premange pobisterel otukalo ciricloro ligia mangem roliloro ligia mraromňake hoj som pandlo Auschwitzate bokabare nasotechala mennane agnoda kotermaro ei blokaris bibachtalo akme je kvar kerečava me blokaris našavava me blokaris našavava štubinisten napekava. A to bylo z dnešního dílu podcastu Dějiny bez konce všechno. Děkujeme vám za poslech. Pokud byste nám chtěli napsat nějaký feedback, napište nám na e-mail dějinybezkonce@denikAlarm.cz nebo napište Ondřejovi na Facebooku nebo na Instagramu. Na Instagramu. Máme Instagram Dějiny bez konce, takže tam se nám samozřejmě můžete taky ozvat. Těšte se na spoustu mýmů, máme jich fakt hodně. Jo, tady Ondřej sbírá hodně mýmů, máme v zásobě spoustu. Kolik už jich tam je, tak 100? Hodně přes 100. Ale musíme to dávat i ven, Ondřej, potom. Já vím. Chystám se na to. Vznik tohoto i ostatních podcastů Alarmu můžete podpořit přímo na stránkách Alarmu v sekci Podpořte Alarm. Odkaz najdete i v popisku tohoto dílu na streamovací platformě, kde ho zrovna posloucháte. Budeme rádi za vaši podporu, protože bez ní by Alarm nemohl existovat. Díky všem, kteří tak už děláte, moc si toho vážíme. Teď už je to všechno, loučí se Ondřej Bělíček. Konrad Srhák, ahoj. Eliška Farová, ahoj. Mějte se krásně. Řekni na závěr to slovo. Soudruzi. Ne, revizionismus. Sakra.